ulici Tábory v úseku mezi základní školou Komenského a učilištěm Hustopeče se bude po dokončené rekonstrukci plynovodu provádět rekonstrukce vodovodu. Ta konečná fáze bude nejenom, že bude ten povrch novej, asfaltovej, ale budou i vyměněné obrubníky a předtím zrekonstruovaná voda, aby nehrozily v tom opraveném úseku poruchy. Díky tomu, že se podařilo skoordinovat práci plynařů a vodařů se záměry města, opravený úsek komunikace bude velmi kvalitní a nadstandardní. Já bych moc ráda poděkovala pracovníkům majetkoprávního odboru a tomu, že se jim podařilo skoordinovat právě práce v tomhletom úseku silnice, to znamená od toho rohu Komenského a směrem ke Dvořákově ulici a k Táborům. Tento úsek bude od konce července uzavřen. Doufáme, že se podaří, že ten úsek bude znovu otevřený na začátek školního roku. Současně se na ulici Vrchlického dělají kolmá parkovací místa a plynaři zde opravují rozvod plynu. Proto je zde také jisté omezení dopravy, předpokládá se i dočasná úplná uzavírka silnice. Stávalo se tu podélně, ulice nebyla průjezdná, realizují se kolmá parkovací místa. Mělo by jich být 17, toho dvě musí být pro vozíčkáře. Vybudování parkovacích míst i rekonstrukce rozvodu plynu by mělo být dokončeno do konce srpna.